Dáš tam trošičku tmavší. No, teďka je to. Nebo to zkus úplně tady odsud. Rukuješ sem. A... Teď je to dobrý. Jo? A je vidět něco za mnou vůbec? Jo, je. Jo, dobrý, tak to. Zdravím vás, kamarádi. Kraťunky video. Jeden z vás mi zhruba před týdnem napsal. Teďka sedím v jiném autě. Je to Dacia Logan MCV. Malej autobusek, jak jsem říkal už v jedném videu. A jeden z vás mě v něm viděl jet, jakoby ve videu. A říkal, že používám špatně tady tuhle tu opěrku, tu hlavovou. Že ho mám prostě hodně nízko, že když by do mě někdo zezadu naboural, já prostě jako ta opěrka brání tomu, aby se nezalomil ten krk, když je to prudký náraz. A chtěl jsem říct do tohohle videa, že je to pravda, že tu opěrku mám většinou špatně nastavenou, protože v tomhletom autě jezdí víc lidí a ona je vždycky strčená úplně třeba co nejméně. A chci teda jenom říct, abyste si ze mě nebrali jako příklad, že před každou jízdou byste si měli nastavit nejenom prostě světla tyhle ty a zkontrolovat provozní kapaliny a zkontrolovat tlak v pneumatikách před každou jízdou a já nevím co všechno, ale vlastně byste si měli nastavit i tu hlavovou opěrku, aby vás skutečně chránila při nějaké autonehodě. No a abych nevyšel za úplného blba tady v tomhletom videu, že to vlastně nedělám, že jste mi většinou jako viděli, jako vlastně, je pejsek tam byl, vlastně špatně s tou opěrkou, tak jsem si zároveň vzpomněl na jedno školení úplně pradávný, kde vlastně se o té opěrce využilo jako takovej nouzový prostředek na přežití v autě. Když se vám stane, že prostě máte havárii a jezdíte nějak akčně nebo něco takového, nebo někde outdoor prostě v lesích, nebo prostě jedete kolem řeky, kolem nějakého rybníka a máte havárii, sjedete z vozovky a spadnete s autem do vody a začnete se potápět, tak dojde k jednomu takovému problému, který je omílaný tisíckrát, že to asi všichni znáte, ale kdyby náhodou ne, zopakuju to. Pokud se auto dostane pod vodu a vy máte v kabině ještě vzduch, ale tady už vlastně na ty dveře už tlačí jakoby vodní sloupec, že už jste jako pod vodou, tak ty dveře nejdou normálním způsobem otevřít. Tímhletím způsobem prostě dveře pod vodou neotevřete. Protože ten tlak té vody, který na ně tlačí, tak je obrovský a prostě vy jako člověk to nepřetlačíte v žádném případě. Musí se, abyste se z toho auta dostali, abyste mohli otevřít dveře nebo to, tak musíte vlastně otevřít si okýnko, pootevřít okýnko, než se zhluboka nadechnout, pootevřít okýnko, ono jak tam uděláte mezírku, tak vlastně vám okamžitě začne týct do auta voda, zaplní vám tu kabinu, je to takový hodně tristní zážitek, prostě když se vám to tady plní a prostě když máte poslední tu kapsu vzduchu, tak se nadechnete, počkáte, jestli to naplní, vyrovnají se ty tlaky, jak venku, tak vevnitř auta a teprve můžete otevřít dveře a vyplavat ven prostě na svobodu a zachránit se na svobodu, do bezpečí. Problém je v autech, které jsou dneska moderní, že dneska už málo který auto má prostě klíčku, kterou jde dostáhnout okýnka, je to všechno na elektriku a prostě pokud dojde nějaké bouračce, tak vlastně už a přestane vám fungovat elektrika pod tou vodou, tak ty okýnka už prostě neotevřete. A to jsem si právě vzpomněl na nějaký prastarý školení, že nám tam jako říkali, že když potřebujeme rozbít okýnko a nemáme nic prostě v tom autě, tak taková nouzová věc jediná, která se dá rychle v tom autě použít, tak je právě ta hlavová opěrka. Takže já si ji rychle vytáhnu. Bohužel nejde to použít u všech aut, ale já tady třeba v té dášce mám vlastně tu opěrku, která jde jako vysunout. Některé ty auta to mají na předních sedadlech napevno, takže nepište mi do komentářů, že ve vašem autě to prostě nejde. Samozřejmě to platí jenom pro auta, kde to jde. Já si tu opěrku rychle vytáhnu a tohle je poměrně dobrá úderová zbraň, kterou se dá to okýnko, prostě jak říkají Poláci, vysadit šibu, vymlátit prostě to ven. V dnešní době ty okýnka jsou tak odolný, já jsem zažil ještě dobu, když byl člověk odvážný a cvičil třeba karate a měl zpevněný klouby, tak normálně to okýnko vyrazil prostě pěstou. Jako někdo vám nadával v autě a zavřel se a normálně jste mu dali prostě pěstí přes to boční okýnko a normálně jste ho jako na tom místě řidiče jako sejmuli. Bohužel ta doba už je pryč, jednou jsem to zkoušel rozbít i moderní okýnko a skutečně to nebyl dobrý zážitek jakoby na ruku.
Takže tou opěrkou chytnete si ji, jak nejlíp umíte. A vlastně tím... Tyjo, já si mám rozbíl okýko. Taky jsem si říkal, že ten zvuk byl takový třištivej skoro. A prostě touhletou hranou, nejlíp jenom jedním tím hrotem, tak se snažíte to okýnko vybít. Ty okýnka jsou dneska tak pevný, že oni mají takovou zvláštní strukturu, že to hodně vydržijou, a pokud jim boucháte doprostřed. Takže vy můžete mlátit tou opěrkou tady doprostřed toho okýnka a ono bude pružit a nepůjde vám to. Každý hasič, kteří zachraňují lidi z nehod a potřebují se dostat, jakoby rozbít okýnko, tak vám řeknou, že se to rozbí co nejvíc u kraje a nejlíp ještě u rohu. Takže třeba tady, pokud na to dosáhnete, tak vlastně tady, ale přece jenom jako z místa řidiče, tak je to dost takový špatně trefitelný. A nebo potom tady, jak je ten oblouk, tak co nejblíž tomu konci toho okýnka, a tady prostě to trefit, udělá se pavouk, to se vysype. Samozřejmě, když jste pod vodou, tak to obrovským způsobem vás ta voda zaplaví, na to už musíte prostě myslet. Takže to jsem vám chtěl říct, že vlastně opěrka, pokud ji máte snadno sundávací, tak je taková nouzová zbraň, jak se dostat z toho auta, jak vymlátit okýnko. Protože zamyslete se nad autem, moc toho tady nemáte. Někdo řekne, mám hasičák pod sedadlem, někdo řekne, vozím prostě milion věcí, jsou připravený. Jasně, ale v reálu to nebývá tak častý. Další věc, když už teda máme puštěno tu kameru a když chci zase dělat chytrýho, tak jsou pásy. Protože taky nedávno mi přišel dotaz, když dojde k nehodě, pás se zasekne a nejde prostě odepnout. Čím ho prostě přeřezat, jak se dostat z toho auta ven, nebo když chci pomoct někomu, kdo je nabouraný a potřebuji toho člověka dostat ven, nedokážu mu odepnout ten pás, je zaseklej, tak čím ho přeřezat. Jestli je dobrý koupit, ten člověk asi se na to budeš dívat, protože ti pošlu odkaz. Psal jsi mi tam i odkaz na nějaký řezák pásu. Jestli za to chceš dát ty peníze, klidně si ho do toho auta koup, jestli budeš mít jakoby nějakou lepší pocit, že seš prostě zabezpečený. Já si myslím, že prostě úplně stačí mít v autě normálně nějaký záchranářský nůž, který je na to uspůsobený, aby se člověk z toho auta dostal, nebo aby vyprostil zraněnýho právě kvůli těm pásům. Ty záchranářské nože, tenhle ten prodávám u sebe v Army Shopu, asi ho mnozí znáte, protože je docela dost prodávaný. On není úplně maličký a jde otevřít jednou rukou a když to je rozchozené a to. Tyhle ty záchranářské nože mají dvě vlastně věci. Jednak mají tady na konci ten hrot z toho tvrzeného materiálu, z nějaké oceli, kterým to okýnko jde vybouchnout úplně krásně. Já to ani nebudu jako zkoušet, protože fakt stačí blbě ťuknout a tam je okamžitě pavouček a musel bych kupovat novou šibu, nový okno. Takže to je jedna taková docela relativně dobrá výhoda toho nože. A druhá věc je, že ty záchranářské nože mají ten řezák na ten pás, což je tady tenhle ten výklenek. Ten řezák se dá koupit buď samostatně, že je to vlastně jenom ten zobáček s tím, tady je taková čepel, takový ostří, a tím by ten pás měl jít přeříznout velice snadno. Prostě si to dostane pod ten pás a tažením ten pás snadno přeříznete. To je teorie. V praxi to není tak jednoduchý. V praxi je blbý. Já ten nůž, když mám záchranářský nůž, prostě tomu se tak říká, tomu typu. Když mám takovýhle kapesní nůž, tak tenhle ten zobáček používám třeba k řezání popruhu někde v přírodě nebo v lasec, padákovou šňůru. To tím jde docela dobře a člověk si netupí to hlavní ostří. Ale úplně si nejsou jisté, jestli bych to chtěl používat skutečně někde, když budu tahat zraněný lidi jako z auta a budu jim potřebovat přeřezávat pásy. Protože to, co já jsem zkoušel na starým pásu, tak vždycky jsem ten pás musel prostě přeřezat dvouma rukama. Že jsem to jednou tou rukou to nějak chytil, teď jsem to tam dal a teď jsem prostě jako táhl a přeřezal jsem to. On se ten pás různě jakoby zohýbal, kroutil nebo se vytahoval z toho navijáku, že prostě mi to úplně nešlo jako bezpečně, musel jsem na to používat obě dvě ruce. Zatímco když máte prostě nůž, který je trošku aspoň kvalitní, a kdo dneska nenosí z nás chlapu nůž, já si myslím, že natáčím pro lidi, kteří všetci mají to, a zvlášť, že si to má to zubatý ostří,
tak je úplně nejjednodušší prostě, když ten nůž držíte, tak podebrat ten pás. Já moc nechci kolem toho pásu tady šachovat, já si ho fakt nepřeříznu, protože ten nůž je docela jako ostrý. Tak prostě normálně podeberete jednou rukou ten pás a zaberete a normálně ho přešvihnete, jo? A nemusíte mít žádný originální řezák za mnoho stovek. Pokud o autě chcete mít, je to každýho věc. Nechci zase nějaké firmě prostě tady šlapat, jakože bych jim to hanil nebo tak. Je to určitě výborná věc, kvalitní věc, která funguje. Jenom prostě chci říct, že si myslím, že to není úplně 100% nutný. Pokud chcete řezák na pás, stačí vám ten nůž, který vozíte v kapse. Případně pokud vozíte standardně, spousta lidí si zvykla vozit nůž v autě normálně v té boční přihrádce nebo tady v té přední. Takže i tím nožem bez problému, pokud je ostrý, ten pás přeříznete. A dovedu si představit nějakou situaci, že vyprošťujete někde lidi, někde z auta, který spadlo do vody, nebo prostě někde je převrácen, vy se k ním špatně dostáváte, jednou rukou se někde musíte držet a tou druhou rukou, když byste chtěli použít ten řezák, tak vám to úplně nepůjde, ten pás se bude tam jakoby šprajcovat, nebude to tak jednoduchý. Skutečně je jakoby jednodušší prostě tu čepel podsunout pod ten pás, nepořezat ty lidi, nepořezat sebe a zabrat prostě a přefikne se taky. Tenhle ten hrot je dobrá věc na to vybíjení těch oken. Možná to použijete jednou v životě, ze štěstím nikdy v životě. A já mám zkušenost, že pokud máte kvalitní nůž, který není záchranářský a má třeba hliníkovou nebo duralovou rukojeť, nebo tady prostě mu vylízá nějaký ten konec toho železa a má to i třeba plastový střenky, tady, když ho vezmete jako úderovou zbraň a švihnete do toho skla, do toho rohu, tak i když to nebude mít ten rozbíjecí hrot, tak to sklo vyletí jak nic, anebo dvakrát, třikrát to zkusíte. Chce to takový trošku prostě grief, to se vám zdá, že to sklo je jako nerozbitný, ono tak prostě pruží, ale jak trefíte skutečně ten správný bod na tom kraji, tak to se najednou rozsype jak Lego, nebo nevím, jak to říct. Co jsem k tomu chtěl ještě říct? To jsem řekl, ještě ukážu další nůž, co mám v kapse, že to ani nemusí být zavírák, ani to nemusí být záchranářský. Já mám teďka v kapse obyčejný sok, mini pentagon, tím bych ty pásy taky prostě podeberu to a jednou rukou krásně ho prostě přefiknu, tahám člověka ven, i když ten pás bude zaseklej. Nejsem si jistý, jestli tou plastovou rukojetí bych vybil to sklo, ale jako myslím si, že jo, že kdybych tam dal skutečně velkou ránu do místa, kde vlastně je to, do místa, kde to je nejmíň pevný v tom rohu, na kraju toho skla, tak si myslím, že to sklo praskne taky. Ale to vám nechci jakoby tvrdit jistě. To je poslední věc v tomto videu, tak fajn, aspoň i takovouhle blbost jsem vám natočil. A ještě jsem vám chtěl natočit ještě přežití v dnešní covidové době, nevím, kdy se na tohleto video budete dívat. Musíme být před chvilkou nakupovat v supermarketu a mě zbyly nějaký sáčky. Kamarádi, nevím, jak to máte se sáčkama. Přijdete do obchodu, já tam třeba někdy chodím v rukavicích, abych prostě nechytal na ten bordel, máte samozřejmě roušku, nemůžete si slinit prsty, i kdybyste si je slinit mohli, tak je to takový prostě v tom obchodě, je tam spousta bordelů. A ty sáčky, je to prostě problém se do nich jako dostat. Že to nejde ho prostě rozdělat. Já to teďka nebudu jako točit, nebudu to zkoušet, protože mám vlhký prsty, šlo by mi to rozdělat. Ale vychytávka, survival vychytávka prostě do supermarketu, jak se rychle dostat do toho sáčku. Chytnete ho za to ouško, chytnete ho tady a trošičku potaháte a tady vlastně on se jakoby natáhne a oddělí se to od sebe a jde to krásně i v rukavicích jakoby načnout a jste v tom sáčku. To je taková moje vychytávka, kterou prostě používám. Zachránila mě spoustu nervů, protože skutečně jsem jako měl problémy s tím sáčkem a jak mi to někdy dlouho nejde, tak by moje partnerka, která drží kameru a už se mi tady směje, protože ví, o čem mluvím. Já se snažím působit jako relativní klid z těch videí, ale některé prostě ty věci se mi skutečně jako dotknou. A i když je to jenom věc, tak si je beru jako osobně prostě. Takže to jsem se naučil s tím sáčkem, není to můj nápad, viděl jsem to od jiného člověka, ale prostě vám to tady řeknu, třeba to ještě neznáte. Jestli máte nějakou jinou vychytávku, jak se dostat do toho sáčku, velmi ocením, když mi napíšete do komentáře. Napište mi jakýkoliv komentář, protože jednak mi to pomáhá tomu algoritmu YouTube, ale vy mi to nebudete věřit, já to neříkám kvůli tomu, já si ty vaše komentáře fakt čtu.
i když na ně nereaguju, na to nemám čas, ale baví mě, když prostě přijdu domů, nebo čekám půl hodiny v autě, nebo něco, někde jsem a mám chvilku čas, otevřu si to video, otevřu si ty komenty a fakt si to poctivě přečtu. Děkuji vám, že jste mě poslouchali, mějte se kamarádi, doufám, že jste všichni v pohodě, doufám, že jste zdraví, ať se daří. Hotovo. Mě asi upadne ruka. No, jsi šikovná, je to za další. Ale škodem. Dobrý. Já myslím, že tam nebudeš tak úplně černý. Počkej, já to musím. Nakonec taky je z toho takový pěkný videjko, víš, jako, že se to tematicky...